Linka číslo 1, směr Řečkovice. Zastávka Ečerova. Příští zastávka Ondrouškova. Zastávka Ondrouškova. Příští zastávka Kubíčkova. Zastávka Kubíčkova. Příští zastávka Přístaviště. Zastávka Přístaviště. Příští zastávka Zoologická zahrada. Zastávka Zoologická zahrada. Příští zastávka Kamenolom. Zastávka je na znamení. Zastávka Kamenolom. Příští zastávka Podlesí. Zastávka je na znamení. Zastávka Podlesí. Příští zastávka Branka. Zastávka je na znamení. Zastávka Branka. Příští zastávka Svratecká. Zastávka Svratecká. Příští zastávka Bozovna Komín. Poslední zastávka v tarifní zóně 101. Zastávka Bozovna Komín. Poslední zastávka v tarifní zóně 101. Příští zastávka Stránského. Zastávka je na znamení. Prosím pozor, zastávka leží v tarifní zóně 100. Zastávka Stránského. Tarifní zóna 100. Příští zastávka Bráfova. Zastávka je na znamení. Zastávka Bráfova. Příští zastávka Pisárky. Zastávka Pisárky. Příští zastávka Lipová. Zastávka je na znamení. Zastávka Lipová. Příští zastávka Výstaviště vstup G2. Zastávka je na znamení. Zastávka Výstaviště vstup G2. Příští zastávka Výstaviště hlavní vstup Exhibition Center. Zastávka Výstaviště hlavní vstup Exhibition Center. Příští zastávka Mendlovo náměstí. Zastávka Mendlovo náměstí. Příští zastávka Václavská. Zastávka Václavská. Příští zastávka Jibešova. Zastávka Jibešova. Příští zastávka Nové sady. Zastávka Nové sady. Příští zastávka Hlavní nádraží. Main Train Station. Zastávka Hlavní nádraží. Main Train Station. Příští zastávka Malinovského náměstí. Zastávka Malinovského náměstí. Příští zastávka Janáčkovo divadlo. Zastávka je na znamení. Zastávka Janáčkovo divadlo. Příští zastávka Moravské náměstí. Zastávka Moravské náměstí. Příští zastávka Antonínská. Zastávka Antonínská. Příští zastávka Pionýrská. Zastávka Pionýrská.
Příští zastávka Hrnčířská. Zastávka Hrnčířská. Příští zastávka Šumavská. Zastávka Šumavská. Příští zastávka Kartouská. Zastávka Kartouská. Příští zastávka Jungmanova. Poslední zastávka v tarifní zóně 100. Zastávka Jungmanova. Poslední zastávka v tarifní zóně 100. Příští zastávka Husická. Prosím pozor, zastávka leží v tarifní zóně 101. Zastávka Husická. Tarifní zóna 101. Příští zastávka Semilaso. Zastávka Semilaso. Příští zastávka Pilova. Zastávka Pilova. Příští zastávka Hudcova. Zastávka Hudcova. Příští zastávka Kořískova. Zastávka Kořískova. Příští zastávka Hilkukova. Zastávka Hilkukova. Příští zastávka Řečkovice. Konečná zastávka. Zastávka Řečkovice. Konečná zastávka. Prosíme cestující, aby vystoupili.